22. května na základní škole doktora Edvarda Beneše proběhl seminář s workshopem na téma využití digitálních technologií ve výuce. Právě tato škola se totiž může jako jedna z prvních v Česku pyšnit takzvanou Future Classroom, odbornou učebnou plnou digitálních technologií. Učitelé tady dnes mají možnost si vyzkoušet všechno prakticky a právě proto jsme tento seminář zorganizovali tady na základní škole doktora Edvarda Beneše v Čakovicích, protože tady máme jednu z prvních tříd budoucnosti, neboli Future Classroom Labs v České republice. Učitelé tady vidí v tom reálném prostředí, jak taková třída může vypadat v našich českých podmínkách. Na seminář byli pozváni učitelé z celé republiky, kteří měli v minulých letech možnost navštívit podobnou třídu budoucnosti, která je v Bruselu. Právě tou se inspirovala i ta čakovická. Jsme tady především proto, že Dům zahraniční spolupráce pořádá pro učitele, které měl možnost vyslat do třídy budoucnosti, čili Future Classroom Lab do Bruselu. Ti učitelé se tam měli možnost zúčastnit různých seminářů a teď navazujeme na zkušenosti, které si tady z těchto seminářů přivezli. Dneska se na naší škole sešlo asi 30 učitelů z celé České republiky. Jsou to učitelé, kteří v průběhu minulých dvou let nebo v průběhu několika minulých let navštívili bruselskou třídu budoucnosti. To je takový prostor, taková třída, kde jsou učitelé vzděláváni v tom, aby nějakým způsobem lépe dokázali začlenit ICT, to znamená nějaké prostředky jako tablet, jako počítač, jako programování, jako roboty do svých hodin. Využití digitálních technologií ve výuce, to už zdaleka nejsou jen mobilní telefony, tablety nebo interaktivní tabule. Čakovická základní škola má třeba i svou 3D tiskárnu. Nebo třeba mikrobity, se kterými si mohli práci vyzkoušet i účastníci workshopu. Jedná se o malé čipy, které se dají různě programovat pomocí například tabletu. Já bych chtěl hlavně poděkovat škole, základní škole doktora Edvarda Beneše a jmenovitě potom Petře Boháčkové za organizaci této akce. Musím říct, že to je výborná příležitost pro sdílení znalostí mezi učiteli. Future Classroom Lab, neboli třída budoucnosti, je tady na čakovické základce hojně využívaná. Jednotlivé třídy navštěvují v rámci běžného rozvrhu. Pracují třeba s 3D tiskárnou nebo malými programovatelnými roboty.